náročná celoroční příprava a příprava těch práce pomocníků nám teď spláchl déšť. Aktuálně na tomto ročníku je nejtěžší projet vůbec tou trati, je hrozně moc mokrá. Boří se to psům, pro ty psy to je velice těžký. Jinak to je prostě, pokud je normální mráz, normální ročník, tak je to těžký už vůbec tím převýšením, dílkou, počtem etap. Ti psy první den ženou, potom ty síly postupně ztrácejí a záleží na tom týmu, jak je dobře připravený, aby vůbec to celé odběhlo, všechny etapy. Ano. Ahoj. Organizátor týmu. Because they will go, but it's gonna be, they will come up here, you know? One second. No tak je to vlastně nejdelší závod v České republice a třeba mám malamuty, tak ty jezdí vlastně dlouhý tratě, takže to je vlastně jediná možnost, kdy vyzkoušet, jak jim to běhá.